Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou J2 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Vidím zde zadání, které zvládnete přečíst sami. Prosím, přečtěte si to zadání, přerušte video, vypracujte cvičení, no a potom si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Jaké je zde zadání? Nakresli áju. Takže aja, to je dívka. No, nakreslit postavu dívky. Já nejsem nijak zdatný kreslíř. Takže takhle kolečko od toho čárku. Tady trojuhelník jako sukni. Jedna noha, druhá noha, jedna ruka. Druhá ruka, jedno oko, druhé oko. Úsměv je to dívka, taky uděláme takhle. Hele, jednoduchá kresba. Nakreslí aju, takže já ji ještě pojmenuji. já. -ja. No a já si myslím, že všechny vaše obrázky budou daleko lepší než ten můj.